Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Vánoční pohodu u poslechu pořadu Rock Music vám přeje Svijanský pivovar. Pivovar Svijany.cz. Ahoj, u pokračování dalšího dílu pořadu Rock Music vás vítá opět Kusovka. Mými dnešními hosty budou progresivní alternativci Dissonance z Brna. Velmi specifický alternativní rock nám sem přivezla pražská kapela Krajina Ro v čele s Michalem Němcem a do tradiční trojky tu ještě přivítáme metaláky Highfly z Plzně. Zpěvák a kytarista Ondra Kejval a bubeník Martin Greenwald ze skupiny Dissonant už tu sedí naproti mě. Ondro a Martine, vítejte v Rock Music. Ahoj. Ahoj. Jak vlastně vznikla kapela Dissonant? Jak jste to dávali dohromady? No, my jsme to dali dohromady asi tak, že kdysi dávno, ještě v páté třídě na základní škole, jsme s Martinem a ještě s pár spolužákama založili takovou prvotinu kapelu a hráli jsme nějaký covery. V páté třídě? V páté třídě. Aha, tak to je krásný teda. A ono to začalo tehdy takový jako dětský sen, protože já jsem byl jediný, kdo měl kytaru a teďka Martin říkal, tak já budu hrát na bicí a jiný kamarád, tak já budu hrát na basu. No ale ono se to skutečně povedlo, takže už tehdy jsme nějak hráli. No a ono potom později kapela se rozpadla, tak nějak jsme šli někam jinam, ale vlastně s Martinem jsme byli v jedné třídě a na Gimplu taky a my jsme vlastně pokračovali s tím, že jsme si říkali, že budeme tvořit něco svýho. Jasně. A tím, že budete slavný a bohatý a tak, že jo? Veď? Tak jako ten sen tam je vždycky, že jo? Ty sny tam jsou, jasně. Dáme si od vás párty. Kapela Dissonant. Poprvé dneska, vážení posluchači, jdeme na to. Se tady sešli a chcem se bavit, vždyť příležitostí víc nebude. Užijem si to, co to jde, tak rozsvičte světla, tady není čeho se bát. Party! Šílenou party! Báječnou party!
To byla písnička Party od skupiny Dissonant. Mými hosty jsou právě teď Ondra a Martin z téhletý partičky. Z jakého vlastně CDčka nebo nosiče je píseň Party, která tu teďko proběhla? No, je to z našeho vlastně prvního EPčka Loutky zla. Kolik je tam písniček tady na tom EPčku? To je vaše jediný EPčko? Jo, je to zatím naše jediný písniček. Takže debut, ano. Původně jsme máme teda ještě jeden single, ano. První nahrávka byl single Sled událostí, který vyšel v loni v prosinci a vlastně letos v květnu jsme nahráli tady to EPčko, těch pět písniček. Takže půlčík. Dalších pět písniček, chlapi, a máte CDčko, album, hotový, celovečerák, krásný. Jak tady ta vaše muzika vzniká? Kdo je tam vlastně takový ten původní tahoun, že přinese nějaký motiv hudební, a pak to dáváte dohromady nějak s kapelou, nebo jak to vlastně všechno vzniká? No ono, my to nepíšeme tak, že bychom jamovali a z toho něco vzniklo, ale spíše to, takže většinou Ondra právě přijde s nápadem na celou písničku a potom vlastně se to překope. Překope se třeba to, co nás do toho ještě napadlo, ano. To, co bychom tam přidali. A... Ondro, je tam benevolence k tomu, když za tebou přijdou ostatní a řeknou, hele, tady to je kravina, já jsem za to musíme právě to udělat jinak. Já jsem na to docela zvyklý, že právě s něčím přijdu a kluci mě to spraví, protože tam pak funguje taková, já to beru jako taková záruka kvality, nebo tak, že bych si jenom já něco vymyslel, ale každý k tomu přidá prostě to svoje a ví, že tohle může být lepší a jako já to beru, že to je lepší. A takže ve finále to tak je. Takzvaná chemie v kapele. To určitě. To je nejdůležitější, chlapi, toho si važte a držte si. Jo. Kdo píše texty u vás? No tak ty texty, většinu z nich jsem napsal já. Ano. Nějaký napsal i Martin. Já jsem napsal právě ten Sled událostí, ten první single text, ano, k tomu. Ano. Dobře, a proč jste se rozhodli pro český texty? Spousta kapel ve vašem věku, jaký je váš věkový průměr? To je něco okolo 20, viď? Martinovi je 20, no. 19. Jo, tak spousta kapel tady v tom věku se snaží to cpát v angličtině. Proč vy ne? Tak protože dostat se do toho světa je asi podstatně náročnější. A určitě, jako no. Český posluchač asi tu češtinu prostě vnímá jednodušeji. My jsme o tom aj nějak, jakože za začátku my jsme aj uvažovali, akorát ono v té angličtině, mně to přijde třeba i jednodušší psát ty texty, že tam už je jako víc zažitých prostě slovních spojení, ale v té češtině přece jenom je to jako barevnější. Jo. A dá se s tím možná vyhrát aj víc. Dáme si teď od vás Loutky zla, což je vlastně, to už jsme tu řekli, název EPčka vašeho debutového. A je to další skvělá věc, kterou si tu teď poslechneme. Chlapi od vás, od skupiny Dissonant. Co? No jasně. Pohodě, jo. To je paráda. Jdeme na to. Tak jo, Dissonant a Loutky zlá. Nevím, co dělám, kontrolu ztrácím, sám sebe neovládám. Co když se vracím? Říkám to jí i tobě, ty nemáš ten pocit. Brouka mám teď v hlavě, umí potrápit. Chci odstřihnout tyhle lanka, za který život tahá. Možná nás někdo ovládá, možná jsme loutky zla. Zase mám touhy roztáhnout křídla, tak trochu pobírám, můžeš za to ty. Ego tím ztrácím, dlouho pak hledám. Přestaň si hrát s mou touhou, umíš potrápit. Chci odstřihnout tyhle lanka, který život tahá. Možná nás někdo ovládá,
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla titulní píseň Loutky zla z debutového EPčka skupiny Dissonant. Mými hosty jsou tady naproti mě sedící Ondra Kejval a Martin Greenwald. Jak to vypadá s vaší klipografií? Klipy máme dva. Ano. První byl zrovna ten náš první single Sled událostí. Uh-huh. A náš druhý klip je vlastně samozřejmě jedna ta písnička z toho nového EPčka a je to k písni Party. Jasně. Kde ho můžeme vidět? No, asi to hlavně na YouTube předpokládám, ale jakože všechny ty písničky, co máme, tak jsou samozřejmě jinak na Spotify a na Benzonu, jsou na to odkazy a takhle. Ještě připomenu, tady si vouřejeme trošku polívčičku, protože ještě točím TV Rock Parádu, že jo, pánové, a ten videoklip Party se mi líbil, takže jsme ho s kolegy zařadili do vlastně vánočního dílu TV Rock Parády, takže tam vážení posluchači budete moct kouknout, jak si kluci vedou i na obraze. Jsou to krásní mladí kluci, takže mladí holky budou hlasovat o stopéro, chlapi, co? Těšíte se? No to já doufám, že budou. Vy jste postoupili, jasně. Nějaký vaše úspěchy by mě zajímaly? Tak já určitě za úspěch považuji to, že vůbec náš první koncert, který byl, což bylo v lednu 2018 nebo 19? 19. Jo, já myslím, jo, v lednu 2019. Tak bylo v rámci soutěže kapel v brněnském klubu Metro. Mm-hmm. Taková docela soutěž už trošičku na úrovni. Známější, ano. Už se o ní po Brně ví. A byl to náš první koncert a ve finále jsme tu soutěž vyhráli, takže to považuji za úspěch, takovej startovní. Mm-hmm. Kdo s vámi dvěma ještě hraje v kapele Dissonant? Pojďte představit svoje kámoše. No, ještě Pepa Sedlák, nebo Joey Sedlák. Ten hraje na co? Ten hraje na basu. Ano. A potom Vojta Pavlík, ten hraje na druhou kytaru a klávesy. Mm-hmm. Občas to tam podkreslí nějakým tím syntem. No. Kdybyste si mohli vybrat, přišel nějaký člověk a zeptal se vás, můžu vám zprostředkovat koncert s kýmkoliv na světě? Koho byste si vybrali jako spolupartnera na pódiu? Máte nějaký takovýhle představy, sny? To je hodně zajímavá otázka. No. Mě to je zajímavý, kde to záleží asi, kde by to bylo, protože kdyby to mělo být na území České republiky, tak bychom si samozřejmě vybrali nějakou fakt jako obrovskou světovou kapelu, kam přijde 100 000 lidí a my tam budeme moct zařádit a zářit před těma lidma, ukázat se. A jaká ta kapela by to měla být? Už jste o tom mluvili třeba, když jdete spolu na pivko nebo tak? Tak jakože... Kdo by vás tak nejvíc natchnul? Třeba i jednotlivě. My zatím jakože na takhle ambice asi jako vyloženě jsme nad tím nepřemýšleli, ale hlavně my každý posloucháme něco úplně jiného. Já nevím, jestli bychom se na tom vůbec zhodli. Kde vás najdeme na netu? To je důležitý, aby naši posluchači, pokud se jim vaše muzika líbí, aby se mohli k vám dostat blíž. Tak to je jednoduchý, hlavně na Facebooku každopádně, tam jsou všechny informace o koncertech, dáváme tam fotky. Facebook Dissonant. Určitě, takhle. Taky působíme na Instagramu, tam dáváme občas víc fotek a takový věci, ale zase tam nenacpe tolik informací. Jinak máme samozřejmě profil na Benzonu, kde je taková víc biografie a je o nás napsaná něco takového. A samozřejmě naše písničky na těch platformách Spotify a tak dál, všude. Takže když vám někdo napíše na Facebook, že by měl zájem o vaše EPčko, tak mu ho pošlete. 100%. Je to tak. Dobře. Tak jo, fajn. Ondro a Martine, já vám moc krát děkuju, že jste si udělali čas. Přijeli sem za mnou do studia, kde se natáčí pořad Rock Music. A držím vám palce, vydržte spolu. A já myslím, že až natočíte další EPčko nebo CDčko, že se tu zase budeme moc vidět, protože vaše muzika vůbec neodpovídá vašemu věku. Je to vyzrálý, chlapi. Tak jo, mějte se krásně, ahoj. Díky za pozvání, ahoj. Dáme si teďko od Dissonant ještě třetí ukázku, jmenuje se Směr hvězd a potom tu přivítám Aničku Břenkovou a Michala Němce ze skupiny Krajina Ro. Ale teď už Dissonant a Směr hvězd. Hlavně nevyhasnout.
nemám kde. Na cestu svítí mi hvězdy, tak podívám se na nebe. Mít strach, že s porážkou těžko se vyrovnám. A někdo věří mi přece, tak jim tak pomáhám. Naděje, má naděje nikdy neusíná. Dlouho je otázkou, jestli mi osud přidá. Na cestu svítí mi hvězdy, tak podívám se na nebe. Cesta cíl má někde v nedohlednu. Asi se snažím málo, snad z toho nevyblednu. Nestačí, mně nestačí být tím, kdo jsem. A tak vycházím ven, jdu rovnou za nosem. Na cestu svítí mi hvězdy, tak podívám se na nebe. Uhas ten oheň, nehas ho alkoholem. On hvězdy přesvítí. Teď nevím, jak ven. Když nevím, jak to tu bude za 10 let. Musím se rozběhnout, než změní se svět. Ze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, V1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o megabalík rockových dárků. Slyšíte? Vánoční zvonky ani rolničky to nejsou. To svijany se nesou. Žízeň, ta se nadělit nedá. Tu si musíte udělat. A svijanskou. No, tak to je o svijaněžení. Mými dalšími milými hosty jsou půvabná zpěvačka Anna Břenková a kytarista a zpěvák Michal Němec ze skupiny Krajina Ro. Aničko a Michale, vítejte v Rock Music Radio Show. Ahoj. Ahoj. Co bylo hlavním impulzem ke vzniku skupiny Krajina Ro? To je asi na tebe, Michale. To je asi na mě, no. No, tak mě to napadlo, protože za rohem tam bydlí nějaký Tomáš Frolík, což je v podstatě geniální mladěs, kytarista. A protože jsme spolu už předtím občas šli na pivo, no, tak jsme teď, když jsme šli na pivo, tak jsme si řekli, že bychom mohli brát, nebo já jsem mu to vlastně navrhnul, no, a on to přijel. Má tady ten název nějaký speciální význam? Krajina Ro není obvyklý název pro kapelu jako takovou. Ale je hezký. Je krásný, jo. Poetický. To je vlastně to hlavní. Aby byl český a hezký. Jo, tak jo. Půjdeme za vaší muzikou a dáme si teď z vašeho debutového alba písničku, která je vlastně titulní, dalo by se říct, protože se jmenuje úplně stejně jako to album, a dáme Hotel Blázen. Tak jdeme na to? Ano, jdeme do toho. Tak jo. Hotel Blázen.
byl blázen. Sám tam se dávám, nech se zas vrátím k sobě na zem. Hotel blázen všechno řeší, podobá se lázním. Hotel blázen už se těší, až se zase zblázním. Byla píseň Hotel Blázen od skupiny Krajina Róz, jejich debutového alba. Naproti mě tu sedí Anna Břenková a Michal Němec. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. A já už tu mám další otázku. Kolik je tady na tom vašem debutovém albu celkem písniček? 11, jestli se nepletu. Nepleteš. Jak dlouho vznikaly tady ty pecky a kde se to točilo? Má to opravdu profi, skvělý zvuk, musím říct, že mě to udělalo radost, když jsem si poprvé poslechnul tady tu vaši tvorbu. Točilo se to u profi Ondřeje Ješka, že jo? Ano. Ve studiu Jámor. Tak. Já jsem u něj točil, že on je vlastně vystudovaný filmový zvukař, takže já jsem u něj kdysi dělal film Smradi, jsem dělal hudbu, tak jsme vlastně spolupracovali, takže se strašně dobře známe a teď v posledních letech u něj točíme. Ještě něco řekni, jak to dlouho vzniklo? Jak to dlouho? No tak rok, že jo? No. Tak průběžně jsme tam vždycky, my jsme hlavně neměli na začátku všechny ty písničky hotové, oni vznikaly průběžně, takže vždycky, když jsme měli třeba 3 hotové, tak jsme šli natočit a potom zase za 2 měsíce další. Takže na přeskáčku? A takhle to trvalo rok, než jsme dotočili tu album. Když jsme museli vypěstovat tu písničku. No to je mi jasný. Musela dorůst. Kdo se tady podepsal převážně pod muziku a kdo psal ty texty? Všechno je to takový, jako, myslím, hodně vymazlený, proaranžovaný. No tak já jsem důchodce, mám spoustu času, že jo? Jo. No, takže jsem se mazlil, ale texty se mnou dělala většinou Anička a hudbu zase se mnou dělal Tomáš, nebo jsme to dělali prostě spolu. Jsou tam spolutvůrci. Jo, určitě. A i ostatní k tomu něco přidali prostě. Naopak šlo o to, aby jsme tam byli, aby toho tam bylo co nejvíc těch vlivů. Myslím, že bychom měli taky představit lidičky, který tady v té kapele kromě vás dvou hrajou. Tak prosím, Aničko. Tak já. Jak to je, no. Dobře, takže kromě Michala Němce a teda mě. A já. Ano. Tak je tam tedy Tomáš Frolík, kytarista, potom je tam Honza Judl, Johnny Judl, basák a Michal Nosek, bubeník. Takže je vás 5. Je nás 5, no a ono je to vlastně kompletní kapela. Jak oni se jmenují? Brother Stones. Mm-hmm. Vlastně. Mm-hmm. Tak to jsou ty 3, to je vlastně Michal, yes. Tomáš a Johnny. Doplněn vámi dvěma tak. A je to Krajina Rock. Ano. Tak. A vlastně ještě mimo to Johnny a Michal jsou spolu v Jablkoni, takže ano.
tomu se ještě dostaneme, to tady budu se ptát, jak je to s Jablkoněm samozřejmě. A teď si dáme Děravou hodinu, druhou ukázku z vašeho debutového alba, který dostalo název Hotel Blázen. Tak to je taková jemnější než úvodní Hotel Blázen. Chcete k tomu ještě něco rychle dodat, než zmačknu play? Poprvé jsem to naspíval, když jsem měl v krku něco a ten hlas byl ještě jako úplně tak smutný, že už mu nebylo rozumět ani. No, to byla korona, ale to se nejsme jistý. Povedlo se, jdeme poslechnout. Děravá hodina, Krajina Ro. Dům z domu zbírá, šest kroků vlila na listí láva. Za oknem síra, v hodině díra, tam ti a káva. Samota zlíná, venku je zima, hodina líná, výtok čas sníma. Buďte si jistí, všechno se mistí, vždyť nejsme čistí, před námi listí. Buďte si jistí, opadá. Máme za sebou Děravou hodinu, druhou ukázku z debutového alba skupiny Krajina Ro. Mými hosty jsou ještě stále Anna Břenková a Michal Němec. Aničko, prozrať, jaký máš vlastně ty hudební kořeny a jak jsi ještě schopná potrápit muzy jako takový? Čemu se ještě věnuješ kromě zpěvu? No, tak muzy hudební, ty jsou hlavně nějak zakořeněný v rodině, protože vlastně já jsem odchovaná na folku, teda dost na takovém částečném roku. Od tatínka, teda, který založil Čechomor. To jsme chtěli slyšet. A vlastně, takže vlastně jako lidová hudba a zároveň i rocková. Potom od maminky, která vlastně byla zpěvačka zároveň, takže ten zpěv vlastně mám nějak taky zakořeněný. Já jsem jako malá chodila do sboru a potom jsem různě hostovala v různých kapelách a tak, takže vlastně a navíc jsem teda herečka i v rámci studia, i v rámci herecký praxe jsem prošla různýma stylama zpěvu. Kde se ti líbilo nejvíc jako herečce? Ve Švanďáku? Nejvíc? Já vlastně tomu, čemu se teďka věnuju. Já jsem vlastně nejvíc teďka spokojená s Loutkovým divadlem. A teď to teda dělám převážně pro děti, ale vlastně bych se mu ráda věnovala do budoucna i pro dospělí. Nějak v tom nacházím největší kouzlo. No. A kde vlastně je ta hudba hrozně zásadní. A to bez zesporu. Ten zpěv. No. A teďka, co ještě všechno dělám? No, tak všechno možný. Jezdí na kole, tady toho máš hodně. Jo, takhle vaříš. Jo, uklízíš doma. No, jo. Snažím se, no. Michale, my už jsme tu u tebe naznačili, nebo řekli, prozradili, že jsi taky
nedílnou součástí skupiny Jablkoň, tak jak je to s Jablkoněm v současné době? Hrajete, existujete? No tak... No nehrajete, ale existujete, ale fungujete. Existujeme, ale nehrajeme. No. Jako furt, to je takový, tam to prostě je takový stabilní stav a to je moje životní láska, takže to, to samozřejmě pokračuje. Ale bohužel teďko mlčíme. No. Mm-hmm. Čemu se věnujete teď s krajinou Ro? Když už jsme tady teďko řekli, že se nemůže hrát, že jo? Tak bohužel je tady pandemie, tak co čekání, se točí okolo kapel? Čekání, až se bude moc hrát kolem nás. Nějaký videoklipy jsou v plánu, nebo jsou už, uteklo mi to, nebo kde můžeme vidět, jestli jsou? No, teď naposled jsme natočili videoklip na Hotel Blázen a bohužel teď je to s natáčením se všemi věcmi vlastně nějaký složitější. Je na YouTube ten no, a tak různě se po internetu. Ale do budoucna určitě plánujeme natočit další videoklip. Ale ještě je tam na ten Ječmena pšenice, že jo, to je další písnička, tam tak je tam takový klípek, takový trošku jakoby pracovní spíš, ale taky je to, tak se dá říct, klip. Jaký jsou celkový plány tady té kapely? Každý máte spoustu jiných aktivit, tak jezdit festivaly, potom taky v rámci možností času pro kapelu, který můžete věnovat? No, chceme být taková, jakoby fungovat normálně jako stabilní kapela, no, a to znamená, že ale dostat se mezi lidi, nebo dostat se lidem do povědomí, že jo, v téhle době, kdy nemůžeme hrát, tak je to jako složitý. Nevím, jestli ta doba je tak blbá, nebo tak dobrá pro nás, že prostě je tak zvláštní, že nevíme ani, jestli je to dobře, nebo špatně. To nikdo neví. V případě nás to nebaví, že nemůžeme hrát. Ne? Než si pustíme ještě třetí ukázku, vlastně věc, která se mi taky hodně líbí, jmenuje se Zrcadlo, tak prozradíme našim posluchačům, kde vás najdeme na netu. Máte svoji doménu, nebo jste na Facebooku, nebo jedete jenom sociální sítě? Doménu máme, je to www.krajinaro.cz. Jsme i na Facebooku, jsme i nově na Instagramu. Hmm. Potom jsme na Spotify, jestli někdo má Spotify, tak rozhodně tam se dá poslechnout celá deska. Na YouTube jsou, jak jsme říkali, dva teda singly, Hotel Blázen a Ječmen a Pšenice. A to je asi všechno. Jo. A když si budu tohleto album, který z mýho pohledu je velmi specifický, osobitý, ta muzika prostě se ničemu nepodobá, proto tady taky jste, protože já tady to miluju, takový ty odklony od toho klasického roku, tak kde můžeme zakoupit tady to skvělý album? No, na stránkách www je odkaz na e-shop a to je v podstatě Indies, že? Indiescope. Kdo jiný by vás taky vydal, že? Než Indies. No. Tak ono by se asi našlo, ale tak prostě takhle to proběhlo. A takže já vůbec nevím, jestli ještě fungují nějaký obchody s CDčkama, ale to taky těžký, ale... Jo, jsou taky ještě kamenný, no, ale jo, většinou je to všechno přes let. Zavřený, jo. Tak proběhlo, tak Indies je taková srdcovka. No, tak jasně, no. Tak jo, dáme teda od vás ještě to Zrcadlo slíbený, tak přeju posluchačům další krásný poslech a ještě si počkejte na Metaláky High Fly z Plzně, ale teď už Krajina Ro a Zrcadlo. Zrcadle jsem,
opravdu divnej chlap. Se křiví němým děsem. Můj obličej se křiví němým děsem. Už nevím, kdo jsem. Beru kladivo a potom zkrátka zabijím zrcadlo i toho chlápka. Byla skupina Krajina Ro a Cipecky z jejich debutového alba. A teď už tu vítám mý poslední dnešní milí hosty, kterými jsou zpěvák Misty a bubeník Jakub Jacob Bayer ze skupiny High Fly. Misty a Jacobe, vítejte v Rock Music. Krutí brko. Ahoj. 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 Zdravíme. Tak jak vlastně vznikla tahle ta kapela? Vím, že jste z Plzně, ale jak to vzniklo a v jaký hrajete sestavě? Na úvod. No tak to vzniklo spontánně. Já jsem tady zavolal Jakubovi v roce 2017, protože vlastně jsme neměli bubeníka, protože na základě toho, že se rozpadla moje předchozí kapela Ferat, tak jsme vlastně zůstali tří členové, Carlos, Stanley a já. No a neměli jsme bubeníka, no a já jsem zavolal na konzervatoř jednomu známému a ten mi říkal, že má Jakuba. tak jsem mu volal, no a od té doby vlastně vznikly High Fly. Ferat to byla známá kapela. No, to jsme byli už docela známá, no. Takže máte něco za sebou, proto to jenom říkám, no. Jasně. Kdo s vámi dvěma ještě hraje, teda teďko v současné High Fly? Hraje s náma ještě v současné době a doufám, že i v další době. Protože my jsme jako hodně dobrá parta, takže to na tom vlastně zakládáme, tak s náma hraje ještě Carlos na kytaru, na druhou kytaru a Stanley hraje na basu. Takže jste čtyřka taková. Čtyřka taková, jako Beatles, no. Jasně, jako ano. Dáme evoluci od vás. To je pecka z roku 2019, lidská, že jo? Tak jdeme poslouchat vaši muziku, no. Krásný jsou holky český. Povolili ledy, sexy evoluce. Ženy mají jiný fary, popouštíme úzdu, jako by povolili ledy. Popouštíme úzdu si teď, jako by povolili ledy, sexy evoluce. Ženy mají jiný fary, popouštíme úzdu, jako by povolili ledy. Dnešní holky musí chtějí slyšet sexu slova zprostý. Jamie
mají jiný tvary, popouští neuzdu, jako by povolili ledy. Popouštíme uzdu si teď, jako by povolili ledy, sexy evoluce. Ženy mají jiný tvary, popouštíme uzdu, jako by povolili ledy. Dnešní holky vlastní, chtějí slyšet sexu slova zprostí. Dnešní holky vlastní, chtějí slyšet sexu slova zprostí. Lidi si v tom lítaj, pomalu se zmítaj, kalamita sexuální pohroma. Lidi si to vlítaj, pomalu se zmítaj, kalamita vítá, hlava mi hlava. Lidi si to vlítaj, pomalu se zmítaj, kalamita sexuální poroma. Lidi si to vlítaj, pomalu se zmítaj. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla evoluce od skupiny High Fly. Mými hosty jsou Misty a Jacob. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Tahle ta píseň Evoluce je vlastně z nějakého CDčka, EPčka, co jste vydali loni 2019? Tak vydali jsme vlastně EPčko, kterýmu jsme dali název Metal Crystal Space. Mm-hmm. Vlastně skladba Evoluce je druhá v pořadí. Mm-hmm. Na tom EPčku se nacházejí 4 skladby, z níž ta první tak je Maniac, na ten jsme točili klip. Ano. A tohleto EPčko... No, jaký jiný, že? Jako vy, jo. To je vlastně... Maniak, to je příznačný. No, maniaci jsme všichni. Ano, ano. To jinak sedí. Natáčeli jsme to ve studiu Mercury vlastně na jaře 2019. Mm. Jak vznikají tady ty vaše pecky? To přijdeš ty, třeba Misty, jako s tím, že je to nějaký prvotní nápad, prvotní riff a pak to samozřejmě jako spousta jiných kapel doděláváte společně. Necháš taky kluky jako nějak jako do toho hovořit? Zasahovat, myslíš? No. Určitě, protože my jsme, jak jsem říkal, právě velká parta a je pravda, že teda písničky dělám já, třeba jedu v plzeňský tramvaj a to dělám a už slyším ten rytmus a teď mi z vesmíru přichází do hlavy ty melodie, ty refrény, takže přijdu domů a rychle si to natočím na diktafon, přiběhnu domů a hned vemu kytaru, no a teď si začínám prostě tu skladbu nějakým způsobem dávat dohromady, ale samozřejmě ta písnička, protože Jakub je vynikající taky hudebník a skvělý bubeník, takže to ještě a kluci taky jako baskytarista a vlastně Carlos kytarista, takže to všichni dáváme potom dohromady. Každý si tam dává to svoje. Třeba Wolfy, ten náš první videoklip, tak tu písničku jsme předělávali asi 10krát, než jsme ji natočili vlastně na tu desku a potažmo na ten klip, no. A texty píše? No, ta to vždycky přinese na zkoušku a postupně se k němu přidáváme. A texty píše kdo, nebo co? Taky já, ale vlastně... Jo, takhle, páníček si bude chodit s ruksakem na osu, proto ty... No, chodím většinou s kufrem teda. No, nebo s oni kufrem. Chodí spíš teda za mnou. Jo, za tebou už. Oni chodí za mnou už teďka. Protože do Plzně to mají blíž než já do Prahy. Ano. A chodí k tomu Jumberovi, jak jsi se o něm zmínil, taky rádi na tu plzeňskou 12, takže já jsem si je takhle jakoby ochočil. Díky za reklamu, no a to už nedá nic dělat, máme to za sebou. Dobře, no. Ale vy jste samouci, jako muzikanti, máte něco za sebou, to je jasný, to, že instrumentálně jste na tom hodně dobře, to slyšíme z nahrávek, a nebo chodíte někam ještě jako na hodiny někdo se trápit s někým? No tak já mám vlastně, já mám za sebou 6 let na konzervatoři. Výborně. Letos v červnu jsem úspěšně absolvoval, dokončil jsem vlastně gratulujeme. Školu, děkuji. Výborně, krásný. Děkuji, no předtím vlastně jsem chodil ještě i do Zušky a i teď, když momentálně nechodím nikam nebo k nikomu, tak to mám tak, že se neustále snažím rozvíjet se nějak sám. Mm-hmm. Pořád na nástroj cvičím, pořád je vlastně co zlepšovat. To bejvávalo. Ukaž ruce, to není možný. Já když jsem hrával 2 hodiny denně, tak jsem měl mozoly. No to já mám taky, tak proto občas používám nevidím rukavice žádný, no. Při hraní. Jo takhle, aha, tam, jasně, no. To je takový mozoleček. No. Jsi taky ubeník, vy? No, jasně. Já jsem koukal dneska na YouTube. Na Řezník. Jako... Koma, ne? Se jmenovat. No, tak. Ano. Ještě hrajete? Ne, už to ne. Už 30 let nehraje. A pěkná muzika. No, pěkný to bylo. No, ty jsi Řezník. A já jsem Řezník. No. Já taky, takže si můžeme podat ruce. Jako to, takže dva bubeníci, no. Šmudlání to neexistuje. Ne, kde pak to. Dáme studnu od vás, ta je z roku letošního, že jo? To je úplně nová. Tak inspiroval to seriál 30 případů Majora Zemana, tam je taky jako jeden díl studna,
kde se kejvalo ze sekirou. Není to tak, jo. Čekali jsme, že tuto otázku nám jednou někdo položí, ale víceméně by se k tomu vyjádřil tady Jakub. Už se nevyjadřuji, jdeme hrát, jo. Jo, jdeme hrát. Jsme toho nestihli moc. Jo, dobrý. Tak jo, jdeme hrát. Studna teďko, to je důležitý, muzika od skupiny High Fly. Dobře. Tak jdeme poslouchat. Cítím se bej těžce za vodou, připadá mi, jako kdybys byla nirvánou. Nevím, kde se ve mně berou všechny tyhle sny. Někdy připadá mi, jako kdyby pohasly. Kdybych z hlavy vypustil to dávný zklamání, co mě karma dala, husí kůži nahání. Já tu pikám, ale za svou reinkarnaci každá rána se mi vždycky vrátí. Studna, ty jsi moje studna, má bezedna. Můžeš klidně podrazit mě ze dna. Můžu se ti svěřit, si má vědma. Můžeš mě i zbavit zemský tíže. Ty jsi ta, co moje rány líže. Ty jsi moje studna, moje stigma. Vím, že jsi ta, co hojí mý šrámy. Otevíráš mi nebeský brány. Cítím se bejt sám sebou. Teď už vím, že tohle není ani náhodou. Teď už vím, že vyrostly mi v hlavě ty mosty, který mojí lásku z vesmíru mi přinesly. Já věřím, že fungujou ty všechny signály, který tvojí duši chladnou vždycky zahřály. Já už nestrácím čas jedním blbým zklamáním. Všechny chmury pouštím červí dírou. Ty jsi moje studna, má bezedna. Můžeš klidně odrazit mě ze dna. Můžu se ti svěřit, si má vědma. Můžeš mě i zbavit zemský tíže. Ty jsi ta, co moje rány líže. Ty jsi moje studna, moje stigma. Vím, že jsi ta, co hojí mý šrámy. Otevíráš mi nebeský brány. To byla studna od skupiny High Fly z jejich současného EPčka, je to 2020, ano. Takže to je zase píseň v nějakým uceleným celku EPčku, který se jmenuje jak? To právě ještě nevíme, protože to už jsme nedali název. Ještě bez názvu, prosím tě. Bez názvu, takže my tu máme jako vlastně prakticky takovou, jako dalo by se říct, premiéru vašich nových singlů. Je to premiéra. Je to premiéra. EPčko vlastně, co je rozpracovaný, tak nemá ještě název, ještě jsme to nevymysleli a máme vlastně v plánu to, protože letos tak máme natočen 4 nové věci, včetně studny. To, že bychom postupem času vypouštěli na náš YouTube kanál buď jako nějaký lyric video, nějaký textový, anebo nebo i s klipem přímo. A máme v plánu, že příští rok až natočíme další 4 songy, takže bychom z těch letošních a z těch budoucích vlastně udělali takový, takovou desku. No, jo, jasně, to rozumím, ano. No, debut vlastně jako takový. Jasný. No.
Jak to vypadá s vašima klipama? Jenom poprosím tak jako stručně. Tak my máme vlastně zatím dva klipy. Ten první klip, to je Wolfy, je to z prvního EPčka Povznášející pocit. A natáčeli jsme to na jaře 2018 a ten klip je vlastně takovej, že to nemá příběh, jo? Je to takový, že uprostřed místnosti tak mám já bicí soupravu a kluci kolem mě běhají a... Tak na ten... to se můžeme podívat na YouTube, že jo? Tady no na to. Jasný, tam to je najdete. To tam, určitě, že jo? Takže high fly s pomlčkou, že jo? High, pomlčka, ano, fly ano, a jsme tam, aby jsme se mohli podívat na to, jak si vedete prostě i s obrázkama. My už jsme to tady jmenovali dneska jednou. Metal Crystal Space, to je vlastně název vašeho prvního EPčka, ze kterého jsme si tu hráli Evoluci. Tak co to vlastně dál znamená? To jsem vymyslel já, no, protože to je vlastně... Já jsem si to myslel. Zase si to myslel. Hmm. No, myslel jsi to správně, je to, znamená to vlastně v překladu metalický, krystalický, čistý styl, že vlastně to... Je to vodítko, který my máme takový cíl prostě udělat, jakoby zaplnit tu mezeru na tom českým trhu něčím originálním, protože nás by nebavilo prostě dělat muziku pro to, jako aby jsme jako opičky kopírovali nějaký západní kapely, nebo dokonce i jsou tady někteří, kteří kopírují kapely i tady odsaď. To jako není naším cílem, my to tak nějak se snažíme dělat po svým, hledáme svoje jakoby nejenom zvuky, ale i to hudební vyjádření. No, jasně, tak to slyšíme. To si nemusel takhle roztahovat, jako to jo, slyšíme, ne? No, to je snad jasné, že to takhle máte hozený. No, tak, děkujem. Teď si dáme Lady, to je vlastně poslední single váš, je to tak? Ano, přesně tak. Tak si dáme to a pak si řekneme, kdy vás najdeme na netu. Go!
To byla pecka s názvem Lady od skupiny High Fly. Mými hosty jsou ještě stále Misty a Jacob, tady z té parádní plzeňský, že jo, současný metalový kapely. Tak a teď, kde vás najdeme na netu, pánové? Máme jenom pár tak plzeň. Najdete nás na Facebooku hi-fly s velkýma písmenama, samozřejmě na Benzonu, jako Hifly Metal Plzeň. Ano. Potom máme i profil na Instagramu, Hifly_metal a YouTube kanál, tak to je stejný jako na Facebooku Hifly s velkým písmem. Ty to máš naučen, to máš nabiflovan. Ty krásko, takhle bych to v životě no, tak já jsem, v rádiu neřekl. Jsem správce těch kanálů a ano. profilů, tak takže přesně, to máš nabiflovan. Tak jsem to vymýšlel. Hele, chlapi, Misty a Jacobe, já vám moc krát děkuju, že jste si udělali čas, přijeli sem, přivezli muziku. Taky děkujeme. Parádní, která sem patří, jak prdel na hrnec a těším se na vás zase někdy příště někde. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Ahoj, díky. To je pro dnešek všechno, příště frčíme dál se skupinama Turbo, mají nový CDO. Dál tu se mnou budou Millions a Allocation. Od mixu vám mává ze studia Avi pro Prochor, od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata, už teď se na vás těším zas příští týden, tak za 167 hodin. Ahoj.